Rozbějči a vítejte. To je kokot. On se to dal do držky. Počkej, hoře. Jsi kokot. Měla, já ti nasypu. Víte, ty můžeš odustit, debile. Jdi do prdele, kokote, vole. Já je dobrý, hele. Tak jdem. Budu na Intoši. Necho. Ten je součást. A ty mě dej mu napít. Napij se. No co, vole. Tak otevři hubu, já ti to tam nalaju. Já vím, že něco tam ty lidi jsou šoru, to tam budou psát. Malý fakaně. Jdi do prdele, počkej. Ale já budu tam psát, to Máš píšu všem. malý fakaně. Huba, dělej učitelka. Huba, dělej stando, kde to máš? Okay, 3, 2, 1, teď. Víš, pokrok nezastavíš. Počkej. Mazej z videa, si tam nebudeš. Koš dělej. Ale nády, co žerou. A to jde ještě k tomu. Tu má triky, tu samolepku. Ne, to tam nalepená na to je jiná, to je triky. Jdem na další kolo, pojď. Jsem koukal. Dělej. Ty se pobavit. Ty se můžeš udosit. Tak 3, 2, 1, teď. Ta huba. To pálí. Kurva drát. Kus. Pokoj. Standa se drát.